Svitavský horní rybník Rosnička se dlouhodobě potýká se znečištěním, které znemožňuje bezpečné koupání. Rybník je totiž sám o sobě mělký a je napájen pouze nedaleko pramenící řekou Svitavou, v této oblasti ještě s velmi malým průtokem. O to horší je, že zdrojů znečištění může být dokonce více. Proto vlastně v současné době máme připravenu takovou kontrolní akci. Chceme se zaměřit, jak chataři v okolí rybníka Rosnička likvidují své odpadní vody. Zde jsou některé čistírny odpadních vod a je čistírna odpadních vod v restauraci Rosnička, takže i na tu se chceme podívat. Byli k nám vlastně vzneseli nějaké stížnosti, že znečištění pochází i vlastně od toho přítoku od Javorníka. Na základě rozborů, které máme k dispozici, tam žádný problém není, ale i tomu se budeme chtít věnovat. Mimo zmíněné náměty existuje i hypotéza, že Rosničce by mohli nezáměrně škodit i někteří rybáři. Při moderním způsobu rybaření se totiž před lovem hází do rybníka návnada, která tam potom nespotřebovaná může kvasit a snižuje kvalitu vody. Samozřejmě i s rybáři budeme jednat, nemyslím si, že to je ten zásadní problém, ale nechceme tuto záležitost zanedbat, takže i s rybáři budeme tuto záležitost konzultovat. První výsledky by měl mít odbor životního prostředí k dispozici na jaře příštího roku. Na rybníce Rosnička proběhla v roce 99 velká akce, a to odbahnění rybníka, kde byla zvětšená retenční schopnost. My se nyní asi pokusíme s firmou, která prováděla vlastně ty projekční práce a vyhodnocovala ty dopady a ty účinky, ještě jednou sejít a zmapovat tu stávající situaci, jestli bychom podobnou akci nemohli zopakovat. 44 poctivých málo. Hej, někdo by řekl 45, ale tak ho šupem do vody. Hej, běž, vyrosteš, chytneme tě většího. Hej, běž. Větší bída, tak to budeme